Oh, hello guys, hello, vítejte u dalšího videa, co jsem to řekl, nevím. Pojďme se, ženo, do toho pustit, co nám tam zase ty fanoušci superoví kulišáci napsali. Ano, jdeme na to, jdeme na to. Tak pojď na první otázku. Kolik ty je let? Na to už jsi možná tak 15krát odpovídala, ale dobrá startovací otázka. 20. Jako kdyby to náhodou ještě někdo nevěděl. Jak se máš? Dobrý. Pojďme prosím něco originálnějšího. Dobrý. Máš ráda Harry Pottera? No, tak co nám odpovíš, ženo? Já nevím, non ho mai guardato. Come non hai mai guardato? Non hai mai visto Harry Potter? Cože? Já nevím. Máš rád Harry Potter, já nevím. Kšest mít do roka svatbu děti? Ne. Respondi, ne. Ne. Ne, dobrý. Yes. 2, 3 let. Ne, víc. 5, 6, 7, 10. Ne. 5, ne. No, to si ještě doma ujasníme. Jsi lektiva na noč? Cože? Jsi lektiva na nohách? Ano. A vyzkoušíme? Ano, jsou ty piedi. Ne. Ale tady jo. Máš ráda. Počkej, nestrkej mi tyhle ty nohy takhle blízko k sebe. Kdo má větší nohu? Už mám stejný nohy. Jedla si nechni psa? Ano. No, ne. Cože? Ne. Podle mě kecá, podle mě... Jak jde brušelní? Dobrý. Moc dobrý. Ne. Hodně špatný, velký špatný. Jinak hoběr Vítkovi nahod, jinak budeš marod najtě likes. Přesně. Kolik měříš a kolik Vítek měří a kolik dohromady měříte? Nomady. Dohromady? Ano. Ale ne, to musíš zopakovat. Dohromady? Já nerozumím. Já vím, že nerozumíš. Dohromady. Dohromady. Správně. A dohromady. Si představ si jednu hromadu. Jo, hromadu si představ. Já vím, že teď vůbec nevíš, co říkám, protože to úplně seš mimo. Ale dohromady a ty musíš jít jakoby do ní. Jako dohromady. You're an idiot. Kolik je 28, to je máma? Tvoje máma? Zajímavý příklad, to je matematická úloha. To je za tamto. To je se střihni celý okamžitě. No. Co hraješ na PS5? Na kom? PS5. Spider-Man. Jump. Kolik máš sourozenku? Tak kolik? Jedna malý bratra. I want to die. Jedna malý sestra. Jedna dvojče. Máš ráda Vítkova bratra? Ano. To doufám. Máš penis? Já ne. Já... Jsi čistá? Jsi čistá. Kolik máš kluk? Vít. Tady jsem, ahoj. Kdy si bude deláž Sara židikat? Já, 2 rok. Roky? 2 roky, 2 dny. Chytá mouchy? Já drive. Drive, jasný. Jo. Děkujeme za stručnou odpověď, děkujeme. Umíš lyžovat? Ne. Ale naučíme tě lyžovat. Chceš umět lyžovat? Ne. Jo. No. Jo. 10 000 lajků a půjdeme se Sárou, uděláme video o tom, jak jdeme lyžovat. Ano. 10 000 lajků a bude vlog o tom, jak Sára bude lyžovat. Ježiš, to bude nejlepší video. A jestli umře, tak je to vaše chyba, ne moje, protože jste dali 10 000 lajků. Máš halad? Ano. Umíš hyžiny jakýky? Jazyky, caciky, ne, já neumíš. Anglišky. Hodně dobře česky. Česky, ano. Hodně dobře. Moc dobře, perfektní česky. Moje česky. Top strop. Top. Top strop.
Proč jste rozni nastěhovat do Česka, když spolu mluví z velké veštiny italsky? Protože italsky ne job. Práce. Práce. Italsky, Sardinia, ne... Hovno. No, hovno, no, hovno ne, hovno ne. Jacobe, fakt si užiješ tenhle ten edit a fakt jako doufám, že z toho bude nějaký jako editský masterpiece. I can't take it anymore, I just wanna die. Já ne tebe, Vítek, od ní. To mě zajímá. Tak mluv. Mluv. Ano, moc. Jo. Správná odpověď. Neposlouchá tě Vítek. Ne, Vítek ne. Poslouchá tě Vítek. Dáme si to znova. Poslouchat. Ano. Ano, ano, správně. Tak, dobrý, můžeme pokračovat. Další otázka. Máš ráda Milénu? Moc. Vezmem Milena. Já myslím, že odpověď je jasná. Kde to je lepší v Sardinii nebo v Česku? A sakra, tohle jsou, to bude těžká, to bude propracovaná odpověď. V některých ohledech Sardinie a v jiných Česká republika. Jo, děkuji za odpověď. Výstižné. Provídat si česky, mám váš ráda. Každý den mám takovou chvilku, kdy za ní přijdu, vykopnu dveře a začnu mluvit random český slova a Sára se snaží pochopit, co to znamená. Poraďte mi, když taktiku, jak ji naučit česky, žádná jiná mě napadla. Umýváš kity kičky? Ne. Nulá vino z Trifiori? Ano, ano, ano. Každý den. Ale počkej, tady nejsme na fitness s Izomandiasem. Máš ráda zvíčkovou? Ano. Ahoj, Sáro, máš ráda parky? Ano. Jako záde to? Se ti piacciono i parky. Se ti piacciono i sasici. Ano, ano. Jo, dobrý park, jasně. Parky má taky když kačáda ráda, kdybyste se ptali, v pohodě. Jak jsi náš Vítka? Ne. Tak já jdu, já jdu domů, dobrý le. Kome a i trovátovi. Vylety šle. Samo. Samo to přišlo. Samo zuby splístlo. Máš rádi pizzu nebo spagety? Ano, máš ráda? Mám ráda. Merda. Ano, mám ráda pizzu nebo spagetti. Spagetti v sausage. No. Sausage. V omáče. Co to je tvoje práce? Máš ráda štiku? Anche a me interesa questo. Ano. Sara, jde vygooglit, co znamená štika. Štika. Ne. Proč ne, jako? Štika je fajn. Co ti chybí ze Sardinie momentálně nejvíc? Rodina. Rodina. Un altro? Tipo qualcosa? Rodina, mare. Rodina nebo moře, nebo slunce. Jak hondě miluju Vítka? Moc, moc. Já miluju Vítka? Moc. Máš ráda pizzu z ananas? Ne. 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 Proč? Pizza s ananasem je umění. Pizza Hawaii je delikatesa. Ne. Jo. Ne, ne. Jo, a proč ne? Ochutnala jsi někdy pizzu Hawaii? Ochutnala. V našem společném videu. No, sentimento. Těšíte se, až budete mít svou rodinu? Na to radši nebudu odpovídat. Na to radši nebudu tetira. Zachránil jsem to. Co se ti nejvíce líbí na Česku? Hrad. Hrady. Rady. Hrady. Rady. Ne, rady ne, rady ne, hrady. No, rady. Rady ne, hrady. Rady. Rady se ti nelíbí. Hrady. Nebo... Je to tu moc pěkný. Je to tu moc pěkný. Co ti všechno koupili, Vítek? Telefono, anello. Lačena. Lačena. Kušíny. Dobrá práce. Tak na sejdi, dejte like a vidíme se příště. Čus, parci. Vištikind. Vištikind.